Kuba, maluje. Počítej to. Ještě to neto. Ne, to je jedno. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, holky na místa. 20. Tak 20. Počkej, paní, tady po. Já nemám paní. Dáme paní. A jdeme. Odkud jsi paní? Já jsem udělala. Já budu lítat, neboj. No. Už mám začít. A kdo začíná tak. Kde? Holky, já řeknu. Pravý. Můžeš točit, takže. Počkej, holky, jste připraveni. Jo. Holky na místa. Ke startu připraveni. Pojď do šídou. Teď jdem. Jeden, honem, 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 honem. Svízky, dana, dana, Káťa. Honem, Jiří Kufr. Rychlej trošku! Co to je tohle? Já si jdu s rukou! Honem, honem! Šup! Jdete po Majolky! Je to je! Honem! Já! Spátky! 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 Honem! Ale já mám blízky a kráva! Pořádně to dělej! Co to je tohleto? Dělej! Honem, honem! Ty mi co to je? Dělej, hoď už ho tam. Honem, to tady zádu. Honem, už to mi prohraj, dělej. No, prohrajte, prohrajte. Jeden. Já už to dobrý. Dělej. Kolik by tam dáváš ty paníry. Honem, honem. Další. No. Vlastně bez toho putím, ty vole. Ta Dana úplně v klidu, ne? Jak se to tam máchá, vole. A já tady úplně jen si vole. Kdo vyhrál? Malý místa. Hej, ty vole. No, my jsme byli hrozně malí. Ne, ale fatales. No, my jsme byli malinký, jo, to určitě teda. No. Že by se nehádali do vajíčka. No, to je já. Evička měla tyho zmatená. To by měla zmatená. To by měla zmatená. To by se chvástáš na jako víš. Jsi nasrala se. To víš, že jo. Jsme vyhráli konečně jednou, co ti vyhrávali oni. Konečně. Já si naučím bater, neboj.